Zkouška se Dobrý. fuku. Tak a Takhle, teďka? tak a teďka budu mluvit normálně asi tak, já nevím, tak minutu, no a ono to je moc, prostě budeme kecat nějak normálně, ne? Já si taky myslím, že by stačilo jenom Protože, tak minuta. aho. Hele, tak budeme přestírat, jakože hrajeme Tak, Minecraft. hej, To je všechno. bacha, vole, máš tam šutry. Šutry? Jo, tyjo, já to bude tím, že jsem v jeskyni. No ty, Do vole. píči! No tyjo. Ty krávo! A bacha, hlína. Do píči, já jsem No, venku! ty krávo, Hej, ty víš co, já jdu na poušť. tráva. Ty vole, a jo, písek, ty vole, písek, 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 písek. Kaktusy s pískem! Jo, jo, No do jo, jo, píči, co s tím budeme dělat? bude, uděláme si pískovej dům. Jo, to je skvělý nápad, Jo. pískovej dům! To by mohlo stačit.